Tento týden seděl pan ministr Toman s paní ministryní Kleckner z Německa a mluvili o společné zemědělské politice. Vy víte, že teďka předsedá Chorvatsko Evropské unii a od 1. června bude v podstatě předsedat Německo. Věřme tomu, že to období, kdy začne předsedat Německo, to 1. července letošního roku, že se konečně rozhodne, jak bude vypadat finanční záležitost. Já vám můžu říct, že z toho jednání, pokud jste se stačili podívat dneska ráno na naše webové stránky, tak už to tam je, v podstatě se dohodli nebo ve svém jednání projevili oba stejný názor na to, že přechodné období nebude trvat rok, ale bude trvat 2 roky. Myslím si, že pokud to budou tlačit Němci, že to dopadne, tak je to důležitý pro to, aby se nastavili pravidla rozumně, že to, co teďka se předkládalo, je velice složitý. Já se k některým věcem, některých věcí zastavím, ale paní kolegyně vám to řekne přesně. Další věc, která je velice podstatná, je to, že nejenom náš ministr, ale i ministryně Spolkové republiky Německa tlačí na to a velice vehementně, aby se rozpočet navýšil. Protože je to celkem logické, protože máme další opatření, které chceme dělat, když já se k ním některým dostanu, protože polovička z nich je podle mě nesmyslná a je kontraproduktivní. Že na jedné straně říkáme A a pak říkáme B, který odporuje tomu A. Takže nevím, jak se to tam dělá, kdo to tam dělá v té Evropské unii, ale člověk, který v tom žije, v tom podniku, tak je z toho velice, velice, velice smutný. Takže pokud bude navýšení rozpočtu, my jako agrární komora jsme dávali podklady k tomu, aby se zvedl státní rozpočet o 1%, což není nic, ale samozřejmě jsou tady i země, které mluví o to, že by se měl zvýšit o 10%, ale uvidíme, co se podaří, ale určitě by neměl klesat, protože bychom si nadělali dost velké, velké problémy. Další věcí, o které mluvili ministři náš a ministryně Německa, je zastropování. Jednoznačně se paní ministryně Německa vyjádřila k tomu, že by to měla být věc jednotlivých států, protože každý stát má jiné podmínky, každý stát přišel do Evropské unie jinak rozvinutý, takže by mělo dojít k tomu, že bychom si měli zastropování řešit v podstatě sami.